Čau, dneska mám obří hlad. A proto si po roce uděláme další ASMR mukbang. Dnes to ale nebude můj recept, ale udělám si recept od mého oblíbeného mukbang youtubera. Nikokáda avokáda. Přesně tak. Koupím si masivně hodně nudlí, k tomu nějaký pití a masivně se nažeru. Ale ještě napište tohle jméno dolů do komentářů a já vám dám srdce. Teď jdu nakupovat a hned potom budu vařit nebo to připravovat. Nakonec jsem jich koupil 10. To bude chálka. Odeberte si účtenku a svůj nákup. Jedeme domů. Tři minuty. Oh my God. To je až moc. Ještě pití. Drinky mám připravené. Máme Sprite. Tady mám potom takovou zajímavou limonádu s pink grapefruit, takže s růžovým grapefruitem. Moc dobrý. Dneska pití 10 z 10. No dobře. Jdeme na to hlavní, což jsou nudle. Samozřejmě. Ukáž. Oni jsou těžký. To je tak těžký. Oh my God.
Oh my god. Sakra, jak to, že jsou tak dobrý. Yes, girl. Yes, girl. Než jsem to nakoupil a udělal, tak to uběhla taková doba a já mám ještě větší hlad, než při začátku tohodle videa. Crazy. Pojď. Pojď k tatínkovi. Oh my god. Ty krásu, to je. To je nálož. Doufám, že taky máte něco dobrého u sledování tohohle videa, protože bylo by to fajn. Já si to dám tady, proč mi to bouchá o ten stůl? Není to moc ASMR. Mám škytavku. Mám škytavku. Každopádně, nikokádo avokádo není vůbec dobrý vzor. Já jsem si na začátku dělal srandu z toho, že je můj oblíbený youtuber a oblíbený mukbang youtuber. Nikdy byste se tak neměli přejídat. Já jsem to samozřejmě udělal kvůli tomu, že je to pro účel videa, ale tohle není normální, OK, a tolik by se zase nemělo jíst. Wow, lepší než 10 doktorů. Mhm. Dáme ještě rundu. Já si tančím, já si zpívám. Ty kráso. Dej tam ten like. Tohle už asi nikdy nezopakuji. Dej ho tam. Vypadá to, jako bych nic nesnědl. Já furt tančím, ale když mi jídlo chutná a dám si ho po dlouhé dni, tak prostě, já nevím, já jsem tak happy, že si musím tančit. Takže sorry, sorry. Dáme ještě trochu, dáme. Tak. Zase přichází krkanec. Pardon, se jinak omlouvám, pokud jíte. OK, to dělá ten sprite. Mm-hmm. Víte co? V Číně nebo v Japonsku, pokud mluvím pravdu, nevím. Prej, když si krknete, tak to vyjadřuje, že si dobře chutnáte. Teda doufám, že to tak je. Doufám, že mi to někdo potvrdí v komentářích. Doufám. Někdo mi to říkal. Na tenhle YouTube channel jsem už natočil fakt úplně všechno, co se dá.
A víte co? Mně to tak vyhovuje. Já rád zkouším nové věci a natáčím si, co chci. A je to skvělý. Děkuji moc, že sledujete. Tohle nesežeru ani za měsíc. Ale pokusím se s tím neplýtvat. Poslední. Jak? Teď si dá to bajs. Říkej. Je to dobrý? Jako dá se to? Dá? Však to je dobrý. Ale už opravdu. Mějte krásný zbytek dne. Těším se u dalšího videa. Tak jo. Účet. Prosím. Nedosáhnu tam. Sakra.